stávy nějakého spolku, společenství, jsou mi na nic nepoloží základ, pokud v něm není rovina lidská. Pokud v něm není duch. Důvěřuješ mě, já důvěřuji tebe. Tedy pojďme spolu tady v tomhleto společenství křesťanské a společně vytváříme krásu kolem sebe. Pomáhejme tady těm lidem. Důvěřuješ mě, pojď společně, uzavřeme svazek manželský, půjdeme do vztahu celoživotní. Důvěřuješ mě, pojď, uzavřeme tenhle ten obchod. Na důvěře jsou založené i všechny nadnárodní společnosti, které budují důvěru vůči klientu. Svět, a možná se s tím smířujeme denně v kruhu své rodiny nebo blízkých, těžko měníme, ale máme vždycky žít tak, aby ten svět nezměnil příliš nás. Abychom si nenechali vzít to, co od Boha čerpáme. Pokoj v srdci, nebojácnost, že se nebojíme a právě lásku. Já 60 let. Mami, a měl jsi rok odklad. Jo. 2001 a Polešovice. Já 3 hodiny. To tak super. To jsem tě motivován. When I walk beside her, I am the better man. When I look to leave her, I always stagger back again. Once I built an ivory tower so I could worship from above. When I climbed down to be set free, she took me in again. There's a big hot sun beating on the big people in the big hard world. When she comes to greet me, she is mercy at my feet. When I see her 29, 5 a 47. once I dug in her grave to find a better land. She just smiled and laughed at me and took the blues back again. A big hot sun beating on the big people. Okay. In the big hot world. Oh, in the big hot sun beating on the big people. In the big hot world. When I go across that river, she is comfort by my side. Neber to tam. Jaký byl závod? Překvapivě jednoduchý. Kdybych běžel v kategorii s těma svýma, ne nižšíma, tak asi mám nahnáno. A big hot sun beating
of her garden and her son. So I tried to warn her, I turned to see her